Městská část Brno-Bystrec bude mít vlastní letní kino. Bude nafukovací a mobilní. Proto bude možné promítat na různých místech. Například vedle společenského centra, na plovoucím molu na Brněnské přehradě nebo na hradu ve Veří. Více nám řekne starosta městské části Brno-Bystrec Tomáš Kratochvíl. Já vás vítám v Bystrci na pláži u Sýrky na Brněnské přehradě. My tady dnes zkoušíme takový zajímavý projekt, jedná se o letní přenosné nafukovací kino. Jak jsme k tomu došli? V Bystrci realizujeme už třetím, čtvrtým rokem letní kino před naším společenským centrem. Nicméně promítáme prostřednictvím externí firmy, měli jsme kinematograf bratří Čadíků a protože v létě chtějí promítat všude možně, tak samozřejmě oni jsou vytížení a nemají čas. A my jsme si řekli, že protože Bystrc má 25 000 lidí a i návštěvníci z Brna sem chodí poměrně často, že bychom si pořídili vlastní letní kino. No a od té myšlenky jsme se rozšířili o něco dál, aby nebylo jenom umístěno napevno před tím naším kulturním společenským centrem, ale aby bylo pokud možno variabilní, lehce bych řekl převozitelné nebo na transport snadné, využitelné všude možně. A řekli jsme si, že by bylo možné to letní nafukovací kino. Ta konstrukce je z nějakých tubusů ze zpevněného plátna. Vnitřek je vyplněn promítacím plátnem. Montáž trvá zhruba 2-3 hodiny a celé kino se vejde do jednoho pick-upu. Pro nás je to zajímavé tím, že Bystrc je asi hodně zajímavá. Je to největší městská část, mohli bychom promítat na hradě ve Veří, pokud se domluvíme s paní Kastelánkou, můžeme promítat tady na Příhradě. To hlavní promítací místo by bylo před naším společenským centrem. Zároveň jsme připraveni půjčit tady toto kino, pokud by byl zájem našim příspěvkovým organizacím, základním školám, popřípadě gymnáziu. A ten program, budou to filmy, které vybere náš odbor kultury, plus bychom asi chtěli udělat třeba i nějakou anketu mezi občany Bystrce, jaký film by chtěli. Podle toho bychom mohli zařídit a zařadit to, co právě, po čem je poptávka. No a nad rámec, pokud by byl zajímavý sportovní zápas, reprezentace, ať už v hokeji nebo ve fotbale, tak jak je to dnes běžné ve městech a promítá se na náměstí, tak bychom mohli během hodin zrealizovat i takové sportovní přenosy. Takže myslím si, že toto kino bude velmi využité a teď probíhá právě testování na tom nejobtížnějším místě, kdy samozřejmě hrozí největší nebezpečí od větru, který tady není odsloněn ani domy, ani stromy, takže můžeme tady promítat jenom za dobrého počasí, kdy síla toho větru může být maximálně 10 metrů za sekundu. To je zhruba vše a uvidíme, jak to dnešní zkušební promítání dopadne a podle toho my budeme dále postupovat. Jestli bude všechno dobré, tak si myslím, že na přelomu června a července uděláme první letní promítání tady buď přímo na přehradě, nebo u společenského centra. Děkuji vám za pozornost a přeji hezký den. Test proběhl bez sebemenších problémů. I přes rychlé nastavení projektoru byl obraz krásně ostrý a jasný. Zvuk byl taktéž krásně čistý a byl slyšet všude, kde to bylo potřeba. Pulp za prvé, měkký vlhký kus bez tvaré hmoty. Za druhé, časopis nebo kniha ponurého obsahu, příznačně vytištěná na surovém a hrubém papíru. Slovník American Heritage Dictionary, nové vydání pro vysoké školy. Pro YouTube kanál Kultura v Brně, Patrik Kouřil.